Zdravím vás, přátelé. Všichni máme rádi zvířata, ale co o nich ve skutečnosti víme? Čím dál postupuje věda, tím víc chápeme, že de facto nic. Pokud si myslíme, že dokážeme předpovědět, jak se zvíře zachová v určité situaci, pak jsme nejspíš na omylu. Svět zvířat je nepředvídatelný. Co se stane, když kůň potká 6 divokých vlků? Nevím jak vám, ale mě tuhne krev v žilách už při pouhé myšlence a hned se mi vybaví příšerná krvavá scéna. Neobvyklé setkání zvířat se podařilo natočit fotografovi v Abruzzo v Itálii. 6 vlků obstoupilo osamělého koně a zvědavě si ho prohlíželo. Kůň je mnohem větší a těžší než vlk, ale smečka predátorů dokáže s lehkostí rozsápat jakéhokoliv koně. Avšak tento kůň nejeví ani náznak úděsu. Dokonce si lehl na zem a začal se válet ve sněhu v obklíčení vlků. Snad i fotografa napadlo, že to kůň má spočítané. Je slyšet, jak vykřikl. Ale ne, nedělej to. Když kůň ulehl na zem, byl to nejvhodnější okamžik, aby se vlci vrhli na svou kořist. Ale ti pouze stáli a sledovali koně. Švédský odborník na chování zvířat ve volné přírodě Jonas Wallström se podělil o svůj názor na to, co se odehrálo v Itálii. V rozhovoru pro švédské noviny Aftonbladet uvedl, že pokud by se to stalo ve Švédsku, dopadlo by to úplně jinak. Říká, kdyby ten kůň potkal vlky ve Švédsku, zachovali by se jinak. Koně jsou přibližně stejně velcí jako losy a proto by ho vlci snadno usmrtili. Pokud los potká vlky ve Švédsku, snaží se za každou cenu utéct. A už vůbec se neválí po zemi v obklíčení šelem, jak to bylo v Itálii. Ale proč se kůň v Itálii vlků nezalekl? A proč vlci zvíře nepřepadli? Wallström vysvětluje, tyto záběry byly pořízeny v Itálii, to znamená, že tamní koně nepotkávají vlky ve volné přírodě často a tudíž ani neumírají po jejich útoku. Vlci naopak nejsou zvyklí lovit losy a další velká zvířata, jak to dělají jejich druzy ze Švédska. Živí se převážně zajíci a menšími zvířaty. Podle odborníka to celou příhodu vysvětluje. Vlci si prostě neuvědomili, že kůň je pro ně snadná kořist, stejně jako kůň nechápal hrozbu, jakou pro něj vlci představovali. Proto v Itálii se koně vlků nebojí a ti je ani nepřepadávají. Neuvěřitelné záchranné akce, které ukazují ušlechtilost zvířat a popírají přirozený výběr, nás neustále šokují a inspirují. Dojemné video zveřejnil Alexander Medveš na YouTube. Na záběrech medvěd z budapešťské zoologické zahrady posedává u rybníka. Vodní hladina je celá pokrytá okřehkem a do jeho spáru je chycena vrána. Zvíře se beze spěchu otáčí, aby se podívalo na ptáka, který nemůže vzlétnout a jen bezmocně plácá po hladině mokrými křídly. Poté si medvěd pomáhá tlapou a velmi jemně chytá vránu zuby. Opatrně ji vytahuje na pevninu. Medvěd to neudělal, aby si pochutnal, chtěl jen pomoci uvízlému ptáku. Když vránu vytáhl, demonstrativně se k ní otočil zády a pustil se do pohozených jablek a mrkve. Na potenciální kořist se už ani nepodíval. Pták, který očividně očekával jiný osud, nejprve ležel smířený na zádech. Pak, jakoby nevěřil tomu, co se stalo, bojácně se otočil a podíval se na svého zachránce. Trvalo to ještě dlouho, než zachráněné vráně uschla křídla. Zvířata dokážou pořádně překvapit, že ano? Většina z vás ví o prasatech jen to, že jsou chutná. Ale toto zvíře je mnohem zajímavější, než se na první pohled zdá. Prasata jsou velmi inteligentní. Na videu, které bylo pořízeno v jedné ze zoo ve Spojených státech, je vidět, jak kůzlátko spadlo do vody. Nemohlo se dostat na břeh, žalostně mečelo a dlouho volalo o pomoc. A ta nakonec dorazila. K topícímu se kůzlátku přispěchalo odvážně sele. Připlavalo a vytlačilo mládě ke břehu. Proč ho nesnědl? Tato otázka vás napadne jako první po shlédnutí videa, na kterém se muž objímá s obrovským medvědem. Tento medvěd Kodiak s přezdívkou Jimbo váží 680 kg a bydlí v jednom ze záchranných center pro zvířata v americkém New Yorku. Američan Jim Kovalčik nalezl medvěda jako opuštěné mládě. Sirotek ve volné přírodě byl odsouzen k smrti.
Jim se svou manželkou už 23 let pečují o huňatou šelmu, která se stala jejich věrným přítelem. Jim necítí ani náznak strachu před svým svěřencem, klidně si s ním hraje a nabízí medvědovi marshmallow z vlastních úst. Už jen pohled na drápy vyvolává husí kůži, ale lidé, kteří ho vychovali, si jich snad ani nevšímají. Podle Jima si Jimbo bude s vámi hrát tak dlouho, dokud vám budou síly stačit, klidně celý den bez přestávky. Jimbo není jediný medvěd v tomto záchranném centru pro zvířata. Celkem jich tu žije 11. A za sousedy mají jeleny, veverky, norky, kachny a spoustu dalších zvířat, která potřebují rehabilitační kurz. Po uzdravení se zpravidla hned vrací zpět do divočiny, ale s medvědy to tak udělat nejde. Příliš si zvykají na lidi a život po jejich boku. Kovalčík je přesvědčen, že medvědi na rozdíl od lidí se neumí přetvářet a proto je má tolikrát. Aligátoři jsou velmi nebezpeční predátoři a nezřídka napadají i lidi. I když takový incident málo kdy končí smrtí, chovat tyto plazy jako domácí mazlíčky není zrovna v oblibě. Když si někdo rozhodne pořídit aligátora, má ho zpravidla v teráriu. Mary Tornová, obyvatelka Lakelandu, Florida, má doma aligátora už 11 let. Vypráví, že se k ní dostalo 5 mláďat, které někdo předtím držel ve velmi tísnivé a temné místnosti. V důsledku toho byla jejich kůže přecitlivělá na sluneční světlo a měli podlomené zdraví. Podařilo se jí zachránit pouze Ramba. V současné době má Tornová spor s místními úřady ohledně podmínek chovu svého domácího mazlíčka, který se za tu dobu stal členem její rodiny. Podle úřadu 55-kilový aligátor Rambo musí žít v podmínkách co nejvíce napodobující přírodní a mít k dispozici výběh o rozloze minimálně 1 hektar. Jeho opatrovnice tvrdí, že aligátor nekouše, rozumí znakové řeči, je zvyklý na život v domě mezi lidmi a psy a nosí oblečení. Dokonce vyráží s Mary na projížďky motocyklem a neumí žít samostatně. Mám ho ráda jako vlastního syna, je to moje rodina. Není to obyčejný aligátor, nikdy ani nebyl normální aligátor, vypráví Mary Tornová reportérům. Většinu času Rambo tráví v domě s dalšími členy rodiny a psy. Než vyrazí ven, Mary ho vždy obléká do speciálního oblečení, aby chránilo citlivou kůži před světlem. Když byl aligátor ještě mládě, nosila ho v šátku jako miminko. Dnes Rambo umí jezdit na zadním sedadle motorky. Cítí se skvěle i na čtyřkolce. Společné fotografie z výletu Mary publikuje na svém facebookovém profilu. Tornová říká, že jsou s Rambem nerozluční přátelé. Vytvořili si velmi pevný vztah, když aligátora ošetřovala po záchraně z hrozivých podmínek. A teď aligátor na ní čeká u dveří, když odchází, a dělá si starosti, když chybí příliš dlouho. Rambo se naučil lidi nekousat a nemlátit do nich ocasem. Když chce do náručí, dává to najevo tak, že vrtí celým tělem. Dívá se na televizi a povaluje se u toho společně se psy. Lidé se s ním rádi baví, dokonce i cizí děti se s Rambem fotografují, vysvětluje obyvatelka Floridy. Podle ní má aligátor strach z toho, že by mohl někomu ublížit. Když si s ním hrají děti, tak pevně stiskne čelisti, aby nemohli strčit prstíky mezi zuby, i kdyby se o to pokusili. Mohlo by se zdát, že život v divočině se řídí vlastními krutými zákony. Silnější přežije. Každý den se musíte postarat o to, aby vás nikdo nesnědl, ale také musíte sehnat potravu pro sebe. Na safari výletě po národním parku Ruaha v centrální Tanzánii se turisté stali svědky neobvyklé scény, když levhart lovil antilopu. Kdyby to nikdo nezachytil na kameru, nešlo by tomu ani věřit. Divoká šelma se ukryla v husté koruně klobásového stromu a přitom upoutala pozornost několika paviánů. Ti se pokoušeli hlasitým křikem varovat před nebezpečím antilopu pasoucí se na louce. Levhart vyčkal, až se kořist přiblíží k jeho úkrytu co nejvíc a ladně skočil. Zdálo by se, že antilopa nemá šanci uniknout. Paviáni obklopili dravce, aby oběti pomohli. Byl jsem s malou rodinnou skupinou na dvoutýdenním výletě po Tanzánii, když paviáni svým chováním připoutali mou pozornost ke stromu. Schovával se na něm levhart a dráždil opice svým ocasem. Snad si všiml nebo vycítil, že se antilopa pohybuje jeho směrem. Zřejmě měl hlad a tak se místo paviána rozhodl zaútočit na antilopu. Opice před útokem šelmy stichly
A když se vše odehrálo, nejodvážnější paviáni se pokusili antilopu zachránit. Napsal průvodce turistické skupiny v komentářích k videu. Je to neuvěřitelné, ale opicím se podařilo levharta zapudit. Jeden z paviánů se snaží antilopě pomoct a ta nakonec procitá. Za chvíli už pokračuje ve své cestě. Nepředvídatelné chování zvířat znovu dokazuje, jak je náš svět neuvěřitelně krásný. Pokud se vám video líbilo, dejte like a odběr. Ahoj.